Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa. A dneska bude po dlouhý době listováníčko. A já jsem úplně nadšená, protože tady bude listováníčko českýma omalovánkama a omalovánkama, které jsou takový můj splněný sen. Mám tady před sebou klatověnky od Vlaďky a jsou to vlastně její portrétové obrázky, které vlastně doteď byly v dostání pouze v PDF-ku. A protože já jsem zarputilej netisknoucí typ, tak jsem měla smůlu, ale teď jsou tady jako přede mnou ty obrázky v tištěné podobě a já si je budu moc vybarvit a až je uvidíte, jakože spousta z vás, kteří jste na Facebooku, tak jste je už určitě viděli, anebo spousta z vás už je i malovalo, takže jako pro vás to nebude úplně novinka, ale vy, který jste ještě Vlaďčiny portrétovky neviděli, tak uvidíte, že jsou naprosto dokonalý. Omalovánky, klasická A4 s kroužkovou vazbou a líbí se mi i ta titulní stránka, kterou možná mě tady zkresluje to moje umělé světlo, ale je to bílej podklad, ono mi to tady hází trochu takový nějaký smetanový odlesky. A líbí se mi docela i ten nápad, prostě tady ten portrét takový přirozeně omalovánkovej, nevybarvený. Takhle bych to řekla, protože mě to prostě pak nebude rušit při mým vybarvování, nebudu ovlivněná ničím, ani tou titulkou a vlastně v záplavě těch pestrobarevných omalovánek s pestrobarevnýma titulkama je to takový příjemně osvěžující. Ale jdeme listovat, o to jde, o ty obrázky. Tak, co jsem si úplně jako na první dobrou všimla, zase úplně luxusní papír. Vidíte i takhle na kameru, jak je fakt silnej. Takže tady se člověk vyjádří a vyřádí s kdejakým médiem. Wow, to je prostě nádhera. Tohle. Mně se asi úplně nejvíc z těch všech žen líbí tahleta. Trochu mě děsej ty jahůdky, což je taková moje slabina, vybarování ovoce. Ale to je úplně boží. A ono všechny, ty ženy, jsou nádherný, no. Prostě tohle je můj šálek kávy. A já jsem jako, když jsem viděla, myslím v úterý, že Vlaďka dávala na Facebook příspěvek, že tyhle omalovánky jsou na světě, tak jako bylo jasný, že ať se děje, co se děje, jakože teď se snažím být trochu rozumná a už jako zbytečně nehromadit tady další miliony omalovánek, tak jako tady to byla jasná volba, že do nich musím jít. No, těším se moc, nevím vůbec, který obrázek si vyberu jako první. Nevím zatím, kde všude budou dostupný, já jsem pořizovala přímo u Vlaďky na e-shopu, dám vám dolů do infoboxu odkaz. Tak tady tu vidím dámu v podzimních tónech, to je jasný prostě. Tady v tom obrázku je tolik něhy. Wow. No mě úplně buší srdce, to jsou vždycky tyhle ty naše české omalovánky, to prostě je úplně jiný level než všechny, ať už z Japonska, ať už kdo ví, z jaký tramtárie, klenoty, tak to se mnou nikdy neudělá, to, co se mnou udělá prostě česká omalovánková knížka, takový nával emocí a já si to vždycky po každý užívám. Tak tady jsou všechny obrázky, je jich tam 10 a prostě je to nádhera. Takže tak já jsem říkala, že vám je prostě musím ukázat, protože pro ty z vás, který máte rádi portréty, si myslím, že tohle je prostě must have do výbavy omalovánkový. Tak jo, já děkuju, že jste tady byli se mnou, mějte se hezky, malujte a budu se na vás těšit u dalšího videa.
Ahoj.